Už jedeš, jo? Říkej. Jo, tak. A kdo to tady řekne? Ne, tak my jsme v Jihlavě dneska. My jsme v Jihlavě, jsme v šatně v Jihlavě. Hrajeme za 5 minut, teďka se chystáme. Máme tady úplně skalní faninku Verču, která na nás přijela z Karlovy Varu. Z Karlovy Varu. A ona nám pomůže teďka zpropagovat... Dovolenou v Itálii. Tak. Protože jede s náma, samozřejmě. Protože všichni už víte, že dovolená v Itálii je v září. Jestli nevíte, tak se podívejte na nějaký 19. až 28. září. Bude to krásný, všechno bude nádherný, podívejte se na příspěvky, co jsou předtím, a informace, všechno krásné. A jde o to, že místa se rychle vyprodávají, už máme kolik, půlku autobusů. Autobusy. Takže jsou tam ještě nějaká místa, dělejte, makejte. Jedou 2 až 3. To zatím není oznámený. To jsme ještě neoznámili, ale možná to oznámíme. Nějaký místa budou, ale ten první autobus je nejluxusnější. Tudíž dobrý, rozhodně dobrý. Třeba tam bude Filipák, bude tam Vofík. Já budu na motorce. Rozhodně, jestli si chcete užít zábavu, tak s něma jeďte. Bude to krásné. Pak, že nebudeme mluvit, teď mluví. Bude to krásné, my už se musíme chystat, tak do Itálie s náma jeďte, hlaste se. Letos v září zdar.